Vortex, herní pořád na YouTube a nejen na YouTube, který potřebuje vaši podporu. Proč? Pojďme se na to podívat. Svět videoher je čím dál tím komplikovanější. Ostatně píšeme o tom skoro každý den. Náklady neustále rostou, ale... Mm. Tak počkej, komplikovanější gaming, svět gamingu... Nebo vaše náklady jsou komplikovanější? Na druhou stranu, navzdory obecným předpokladům pro Vortex, je stále obtížnější sehnat reklamu nebo nějakou placenou spolupráci, pokud se nechceme spronivěřit našim zásadám. OK, chápu. Za dva dny máte 25 000 views. Máte 72 tisíc odběratelů. Já vás nechci takovou kritizovat nebo nějak zesměšňovat, protože sám mám méně odběratelů a méně views, takže jako o tom, o tom žádná, ale... Uh, Jaký by byly vaše nároky na partnery a na dárky od partnerů, když uh, jako ty čísla nejsou nijak závratný, jako kdybyste měli půl mega asi odběratelů a dejme tomu 150 tisíc views na videu, asi ty spolupráce budou vypadat jinak a budete spíš vy ti, kdo budou říkat, co chtějí recenzovat a co chtějí dostat zapůjčený. Paradoxně inzerci na věci, o kterých nejčastěji píšeme, u nás nenajdete, protože o takovou reklamu je čím dál menší zájem. Jasně. Vortex má na jedné straně relativně malý tým, ale na druhé straně tvoříme obrovské množství obsahu textem i videem a máme řadu kolegů, které musíme za jejich pomoc spravedlivě odměnit. Už delší... Tak počkej, jste malý tým, ale máte řadu kolegů. Tak to nechápu dobu se proto snažíme nabízet různé výhody výměnou za vaši finanční podporu, jejímž cílem mm -hmm. je udržet Vortex takový jaký je. Ano, Vortex dnes z velké části funguje právě díky předplatitelům. Nebýt jich, už bychom tu nebyli. Díky předplatitelům si drtivou většinu obsahu zdarma mohou užít úplně všichni. Mm -hmm. Podporovatelů je ale ve srovnání s diváky a čtenáři zlomek a my jsme dospěli do fáze, kdy nemůžeme náš projekt tváří v tvář proměňující se ekonomické realitě dělat jako doposud. Ok, jasně. To je hold faktická syrová podstata věci, jo? Vytvoříš velký projekt, který finančně neutáhneš. Musíš ho strohnout tak, aby si ho utáhl, aby ti fungoval. Jako jasně. Můžete být populární, ale pokud vám ten projekt nešlape v návaznosti na to, jak jste velcí, No, tak bohužel. Vyzkoušeli jsme už všechny možné alternativy a tohle je ta poslední, která nám zbývá. Tedy obrátit se na čtenáře a diváky s žádostí o větší podporu. Nejde nám o jednorázovou finanční injekci. Vortex Aha. potřebuje stabilní příjem. Jasně, chápu? Akorát aktuálně se mi to začíná docela eklovat. My potřebujeme pracovat, vy nám to zaplaťte. Sorry, sorry, nechci na vás být zlej, jenom vykládám, jak mě to zní. Ale v tuto chvíli si náš obsah předplácí méně než 1% ze všech našich odběratelů. Pokud do 31. října významně nezvýšíme počet předplatitelů, budeme nuceni postavit se čelem existenční otázce a další budoucnosti. Jedním z možných důsledků může být radikální proměna celého projektu v naději, že bude finančně perspektivnější, anebo úplný konec Vortexu. Aby tahle zpráva nezapadla a připomněla i to, že Vortex hmm. není samozřejmostí, dáme si teď z videí na pár dní pauzu. Díky. OK. OK. Dáte si z videí na pár dní pauzu. Hele, já to řeknu takhle. Uh, víte co, já se na to hodím do téhleté pozice. Pojďme, pojďme všichni nahoru. Pojďme se podívat sobě rovně do očí a řekněme si to tady tak. Dámy a pánové, streamuju. Jsem top 50 streamer České republiky. Aspoň předpokládám, že pořád jsem. Dělám podcasty s Checkloudem. Mám studio za necelý 2 miliony korun, nebo možná něco přes, já nevím. Já jsem se v určité době počítání radši ztratil, abych neměl noční můry. Ten provoz toho studia stojí nějaký peníze. Já bych potřeboval od vás pravidelný subscriptiony, aby ty streamy a celý studio mohly fungovat dál. Kluci, uh, můžete mít super pořad, můžete být skvělí, ale rozjeli jste asi a nafoukli jste něco, co je moloch a co se neumí uživit, co neumíte uživit vy. Já chápu, že je tady premisa, žádný obsah není už dneska zadarmo. I když jako je zadarmo, ale pokud je zadarmo, tak samozřejmě se za něj něčím platí. A to je minimálně čas diváka a reklamy narvaný do něho. Takže máte monetizovaný videa. Máte lidi na HeroHero, Hero, nebo na kofičku nebo na Patreonu, nebo na něčem. Netuším, kolik to může sypat, ale když dny vidím 25 tisíc views, netuším, jestli 1% lidí, kteří se podívají na vaše videa, je vašimi předplatiteli, tak z 25 tisíc, 25 tisíc, jedno OK, je docela dost lidí pořád předplatitelů. Takže asi budete muset kompletně předělat studio. Asi budete muset kompletně předělat přístup. Asi budete muset všechno změnit, protože, hle, přijít za lidma a říct, hoši, já to po vás potřebuju zaplatit, abych mohl fungovat dál. To jsem tady v životě už viděl několikrát, a ten člověk dostal vysmátý, jo, my chceme pravidelný dotace od svých diváků. Kluci, nic vezlím, nic vezlím, ale asi jsem neslyšel nikdy v životě nic horšího. Kdyby vám šlo o tu jednorázovku, hele, tečeme desetká kvůli nějaké akci, OK, nazbíráme to na donate, ale vy si ještě řeknete, že chcete pravidelný příspěvky. Nic není zadarmo. Neumíte to prodat? Nemáte prachy. Tohle toto není ale styl prodání toho, že tvorba není automaticky zadarmo. Jo, tohle toto je podle mě bohapustý ž, e, b, r, a, ní. My chceme zůstat tam, kde jsme, chceme být u korítka. My chceme, víš, já nevím, já vás pořád neznám, já ho vás slyším poprvé v životě, tady mě kluci na vás odkázali, že se na to mám podívat, co na to řeknu. Já si fakt sám osobně nedokážu představit, já mám svý příjmy, mimo streamingu, mimo youtubingu a podobně mám svý příjmy, jo? Nedokážu si představit, že bych přišel za lidma a řekl bych jim, hele, tohle všechno, co tady mám, a upřímně, není toho málo, rozhodně, toho fakt není málo, takže bych přišel za lidma a řekl bych, tohle teďkom po vás chci všechno jako zacvakat, protože prostě mi to stálo dost peněz. asi, asi bych viděl jiný návod, abych nebyl toxický, abych nebyl zlej. Řekl bych, hoši změňte to, ať nalákáte víc lidí, ať máte víc views, víc odběratelů. Zapracujte na něčem. Ale přijde sednout si a říct, nám nejde o jednorazovou finanční někci, my bychom potřebovali takovou jako permanentní finanční někci každý měsíc od vás. Domluvíme se. Je prostě smutný. Jo, já jsem kdysi viděl jedno story, mě to úplně připomnělo jednu věc. Když uh, jeden klučík chtěl otevírat obchod, a napsal tam, že na obchod i s vybavením, i se zbožím potřebuje 300 tisíc korun, jo? A dal to na českou verzi Kickstarteru, jo? Startovač, myslím, se to jmenovalo, nebo jmenuje ještě pořád. A já jsem se tomu hrozně smál, a říkám, takže ty vlastně řekneš lidem, hele, přijďte, kupte mi zboží a já vám ho potom prodám, jo? Tak tak nějak mě to zní tady. Tak jak to bylo s hospodama za covidu. Nejde to, končíme. Tak jak to je ze zemědělce má, kteří prostě hold mají smůlu a pešek. Nejde to, končíme. Tak jak je to s každým podnikáním. Neužíví se to podnikání, přece si nesednu s kloboukem na ulici a nezačnu řešit, aby mi lidi dotovali podnikání. Kluci, jako držím palce, jak se vám daří, bez diskuze, absolutně bez diskuze, ale nemyslím si, že je cesta říct, hele, buď to budeme mít víc peněz, nebo to budeme muset úplně změnit, a nebo taky skončit. A abyste věděli, že to myslíme vážně, tak teď několik dní video nebude. Zmenšit tým, zmenšit náklady. A pokusit se to rozjet, zatlačit na ty views, udělat to zajímavější. Views 25 000 na videu v rámci gamingu a v rámci novinek ze světa gamingu asi nebudete mít Ahoj, proto... vítejte na YouTube. -ka. Soráč, soráč, soráč. Asi nebudete mít proto, že byste měli super výborný zábavný content. Asi byste měli na něčem zapracovat, asi byste měli přijít s nějakou ideou. OK, pojďme se podívat, děkujeme. Ahoj, vítejte u dalšího videa a musím říct, že tohle video je pro nás skutečně speciální, protože na tomhle místě vám konečně můžeme a hlavně musíme poděkovat za tu neuvěřitelnou podporu, který se nám dostalo z vaší strany, protože super. se povedlo něco, co jsme upřímně řečeno se ani neodvažovali doufat, aby že se naplnila. Mně se dělá aktuálně špatně, ty vola. Jediný dne jsme se... Takže počkej, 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 počkej. Dva dny zpátky. Dvě hodiny zpátky. Hoši. Vy doslova řeknete, že přerušíte tvorbu, abyste ukázali, že se na tom fakt blbě, dostanete tu štípanou na ty peníze a hned točíte dál, dál, videa. Ahoj, vítejte u dalšího videa. To už na mě působí, tak sorry. Sorry, že jsem předtím nechtěl být ofenzivní. Teď už je to prostě pro mě jako vyloženě vyžebráno. Jest, jedeme dál, juhu! Protože se povedlo něco, v co jsme upřímně řečeno se ani neodvažovali doufat a během jediného dne jsme se dostali na tu úroveň, která nám umožňuje dál Vortex dělat takové, jaký ho máte rádi. Přesně tak. Celá tahle výzva, abyste zvážili, zda nás podpoříte touhle formou, tak ukázala, jak strašně důležitou roli hrajete v tomhle v tom projektu. Vy, kdo jste se nás podpořit rozhodli. A jsme na to moc rádi, i ode mě. Velký díky. Zároveň, taky z druhé strany, podle mnoha reakcí, které se objevily pod tím videem, nebo na no. sociálních sítích, či přímo u nás na webu, samozřejmě, vyšlo v patrnost, že i z naší strany by mělo častěji zaznívat to, jak na tom jsme, jak moc vaši podporu potřebujeme. Ano, jasně, není na to, když jdeš žebrat pravidelně. Já, já to nedokážu zveřejnit. Ty pi... Toto já nemůžu nahrát, vole. Co to je, ty vole? Nemusíš nežebrat jednou za měsíc, půjdeme žebrat pravidelně. Ty to si děláš ko***, vole. to si děláte p*** ze mě, ne? Ty, ty vole. A proto i tímhle směrem se samozřejmě ano, zařídíme. Jasně. Ostatně zpětná vazba je pro nás neméně důležitá, takže i v těchto těch... Naše videa chcete tak moc, že nám to nevydělá na provoz. Jo těch dnech a hodinách se probíráme tím, co jste nám napsali, radili, vzkazovali, ale třeba i tím, co jste nám mohli někdy místy vytknout, tak, aby jsme se dokázali z vašich typů poučit, inspirovat se jima a přinášet ještě potenciálně zajímavější obsah. A dovolte mi, abych na tomto místě taky přivítal ty z vás, kteří se rozhodli stát našimi předplatiteli nebo minimálně vyzkoušet naše předplatný, hmm. abych je speciálně upozornil na to, že samozřejmě mají přístup i do našeho archivu k těm prémiovým videím, které jsme zatočili, natočili za víc než rok. Je to 66 kousků na nejrůznější. 66 videí za rok, ty vole. Já vydám týdně 4, 4 videa. Asi bych měl taky začít žebrat, vole, že chci víc peněz čet. Asi bych taky do toho měl jít. Jako naplno. Protože vydám mnohem víc videí za rok, než je 66. Že jo? A témata. Třeba i díky tomu si dokážete lepší představu udělat i o tom, co speciálně se snažíme chystat. Abych to nějak uzavřel, skutečně platí to, že se nám v poměrně krátké době podařilo počet předplatitelů víc než zdvojnásobit. Podařilo se to nám, ale samozřejmě i vám, to je jasný. A díky tomu jsme se samozřejmě mohli zase vrátit k práci na Vortexu, dělat Vortex tak. Vydírání zafungovalo. Řekli jsme, že nebude tvorba a těch pár dětí s peněženkama zahaslilo. Co pak máte? Vortex, podpořte Vortex. Mám hypotéku jako Zdeněk, 124. Dobře investuji jako Jiří. To si děláš prdel, vole. Mám na salámu jako Petra. Ne, děkuji, fakt ne tak to je hoši, hoši upřímně, upřímně, ještě merch máte, hele vy máte, podporu od lidí, vy máte merch, vy máte YouTube money a vy ještě máte odvahu chtít a přijít a říct, hele to máte dát na Sugar deny. máte udělat víc cringy content a ne, že média pusík a kudrnka budou, oh, já začínám být fakt zlejtý, jo. budou ostatní lámat, aby jim ze své kreditky poslali nějaký kačáky. Tyho. Tak, uh, Doufám, máte rádi a samozřejmě nám to dává prostor i přemýšlet nad uh, nějakýma novinkama, změnama a věcma. No, jasně, uh, jasně že vám to dává prostor přemýšlet nad nějakýma novinkama a změnama. Piu, jasně, že jo. Který zatím nebudu tady nějak konkretizovat, ale samozřejmě uh, chceme, abyste měli Vortex rádi i nadále a budeme se snažit, aby tomu tak skutečně bylo. Moc krát díky a brzy na viděnou. No jo, mějte se taky hezký kluci, hlavně jak se vám daří, hlavně jak se vám daří. Já vám přeju všecko nejlepší, já nechci být toxický, ale tahle ta forma získávání peněz ve mě vyloženě trigruje takový to... Pět dní jsem najedl, tý... Já bych si fakt nedokázal stopnout před lidi, přijít a říct, kamo, hele, buď, buď bude donate, nebo nebude stream. Buď budou prachy, nebo končím. A Aby se mě řeknou lidi, tak skončí. Je tady tisíc dalších českých streamerů. Ale je dobře, OK, nebudu toxický, nebudu protivnej. Je dobře, že vás vaše komunita podpoří, že ty lidi do toho jdou, je to moc fajn. Taky bych chtěl takovou komunitu. <laughs> to byl vtip. vtip. Ne, že lidi v chatu, ne, že teď komu uděláte cirkus, tyjo. Ne, že uděláte cirkus. Já si myslím, tady jsme chvilku po začátku streamu, to se doufám ještě zvedne. Toto je poměrně zajímavý číslo a, a tak dále, jo. Takže já si jako nemám na co stěžovat. Ale fakt by mě hamba fackovala, abych si stoupil a řekl můj milý národe, jsme v pasti. Budeme muset skončit. Pokud nepošlete víc peněz! Já nevím. Každopádně, hele, klukům nepřeju nic zlýho. Ne, určitě ne. Určitě ne. <těk> Borci, jak se mají dobře, jak se jim daří, a ať mají víc a víc odběratelů, ať nemusí točit takovýhle videa. Jo? I když mám takový dobrý pocit, když se podívám na některý jiný, kteří mají mnohem větší příjmy, takže i když máš dost, tak vlastně stejně nikdy nemáš dost. Chápeme se. Takže posílejte donaty, cvakejte kreditkama, lupejte to tam, rozumíš? A hlavně se mějte krásně. A sorry za tu toxicitu, soráč, ale prostě toto já fakt nedávám. Toto já fakt nedávám. Mám projekt, který se neuživí, no tak však. Nazdar, jdeme dál. Další, jiný projekt, nebo něco. Pojďme. Čus.